Slyšíme se? Jak jsme na tom? Slyšíte mě všichni? Halo, halo. Slyšíme všichni. Tak, se nechce zobrazit čas. Pohodě všechno. Super. Takže všechno je slyšet, slyší mě všichni. Tady já nějak nevidím chat, takže věřím, že jo. Rádio mě jistí, takže rádio děkuju. By někde něco. Tak. Jsme na tom, kam, že tam ještě nabíhá. Takže pojďme, přátelé. Já chci pozdravit a... Dneska máme první adventní večer, takže zdravím všechny a přeju krásný první adventní večer. To neuvěřitelné, jak to uteklo. A myslím, že i vám ten rok, to je neuvěřitelný. S Harmonelem to utíká úplně opravdu neuvěřitelně. Nevím, jak vám, ale nám teda úplně jedeme bomby, jedeme pecky. Takže zdravíme. Já jsem dneska zapálila takovouhle svíčku. A chtěla jsem ji záměrně dát trošku mimo adventní věnec. A je to svíčka s fraktálem hojnosti. A zároveň bych chtěla popřát všem tu nekonečnou hojnost, radosti, svobody, zdraví, to nekonečné zdraví, který potřebujeme všichni. Ať si tvoříte všichni, co milujete. No a samozřejmě i to finanční vědomí a to finanční zázemí, aby tam prostě pro vás bylo. Takže pojďme to umocnit dneska do ty prezentace. A já vím, že to sama vždycky je jízda, takže já se těším. Nahrávka samozřejmě bude, už jste se mě ptali i do různých chatů. Takže na všechny zdravíme a jedeme, přátelé. Takže aktivujeme nekonečnou hojnost toho, co si kdo vybírá. A já bych dneska chtěla mluvit jak jinak, než o novém fenoménu. A to je pro mě, a věřím, že i pro vás všechny postupně se stává právě Harmonelo, kde jsme se rozhodli harmonizovat sami sebe, harmonizovat naši rodinu, pro mě samozřejmě i pacienty. A to, co prostě vzniká tím vším, co se děje, tak to je absolutně neuvěřitelný opravdu fenomén. To, co tvoříme všichni, ať jste to vy noví, který jste dneska přišli a vnímáte prezentaci poprvé, ať jste to ti, kteří se známe opravdu už dlouho, ať jsme zažili cokoliv, jakoukoliv oslavu, jakoukoliv dovolenou, tak opravdu klobouk dolů, co všechno tvoříme. A jak jsme ochotni sdílet to, co opravdu je možné a to opravdu Harmonel dovoluje a my půjdeme dneska na totální neuvěřitelnou prezentaci, že já se těším na všechny a pojďme to rozsvítit a rozstřelit tady při tom adventu a jdeme na to, že my jsme připravili takovýhle krásný webinář a tady děkuju Terese za takový slide a samozřejmě Radkovi Malovanýmu z našeho Infinity týmu za takovou IT podporu a já bych chtěla na začátku pozdravit všechny a hlavně samozřejmě náš Infinity tým, že bez vás bych tady nebyla. A možná, co my víme, a samozřejmě zdravíme naše upliny, manžele Benedovi, kteří taky dneska valili, že v podstatě včerejší akademie a dnešní den zázraků, kdy se dějou neuvěřitelné věci, jak to vůbec stíhá, tak klobouk dolů, protože já jsem se chvilkou vrátila z Děčína, kde jsem ordinovala. A takže zdravím do Děčína, zdravím Veroniku a děkuji za možnosti, za hosting, za servis. A my teda jdeme dál. A pojďme na to kouknout, co všechno můžeme vytvořit a co všechno opravdu fenomén znamená pro mě a možná i pro vás, a co si opravdu vybíráme my tady a teď, dnes a pojďme tvořit do ty budoucnosti. Tak, já se jmenuji Aleša Gájič, je tady takový lehký fokus na moji ordinaci. Žiju a ordinuju v Praze. Moje specifikace, specializace mikrobiologie a v podstatě mikrobiologie, intoxikologie, patologie buňky, což znamená, že to, co se děje v nějaké intoxikaci našich tkání, tak právě často bývá velká toxicita a ovlivňuje naše fyzické tělo, právě mentální tělo. A já si tady pomáhám biorezonancí, takže se věnuju frekvenční naturopatii a bioherbalismu, který mě opravdu naplňuje. A v rámci vlastně možností, které
jsou jak klasické konvenční medicíny, tak právě těchto možností se dostáváme do příčin a právě Harmonello je součástí v naší ordinaci a je neuvěřitelný, jaký hlad se opravdu jako v uvozovkách hlad se vytvořil po Harmonello, po těch barvičkách. A pokud to někdo stále ještě nemá, tak věřím, že dostanete chuť na jakoukoliv lahvičku, na jakoukoliv barvičku a těším se na sdílení. Takže takhle v rychlosti za mě a v podstatě poradnu častá otázka. Mám asi 18 let a biorezonanci se věnuju posledních 10 let. Hodně školím hodně i to lékařské vědomí právě spoustu mých kolegů a dneska, až skončím webinář, tak od 1 hodiny školím Kuala Lumpur a Singapur, že tam je plus 7-7,5 hodinky, až tam akorát bude ráno. A budou to takový poslední teďka do konce roku moje webináře a Zoomy pro ně, takže co my víme, až se otevře Harmonello třeba i tady, tak budeme moc doporučit. Těším se na to, že se to i oni vyberou. Tak, Harmonello, já miluju to logo. Věřím, že i vy, když jste viděli Harmonello a já, když jsem viděla poprvé to logo, tak já jsem prostě říkala, wow, to je přesně to, co miluju. Ta nekonečnost, která je v těch dvou kapkách, já nevím, co vidíte vy, já viděla motýla, nekonečno, v podstatě je tam opravdu toho tolik a je to naprosto jednoduchý a naprosto výstižný. A děkujeme všem tvůrcům a vím, že Michal mluvil ve webináři právě o tom, že to vznikalo i vlastně pod jeho taktovkou, takže velká vděčnost, že právě takto můžeme navnímat Harmonello logo, který opravdu je v souladu s tím, co vybíráme, co harmonizujeme. A já v tom vnímám obrovskou expanzi, opravdu každý den, jakýkoliv pacient, který si vybírá s námi se ozdravit, tak je to neuvěřitelná vděčnost, v jaký terapeutický kvalitě harmonelika jsou. A já jim říkám harmonelika, protože já hodně pracuji s ayurvedikama, s homeopatikama, s autopatikama a opravdu tvoříme nekonečné množství a umocňujeme všeobecně tu kvalitu, která už tam je, takže velká vděčnost panu doktorovi. Tak podíváme se, kdo je všechno za tím managementem, za Harmonello LLC. A kdo se díval na akademii, tak určitě navnímal v uvozovkách i živě tu energii právě Ondry Nedomy jako generálního ředitele, Monečky Horvátové jako výkonné ředitelky, samozřejmě bez Michala Karmazína to prostě nejde, takže obchodní ředitel, ten je tady opravdu na místě a kdo ví a zná, tak je neuvěřitelný, že Michal s námi tvoří referenční marketing a opravdu to jede z prostoru čtyř čtveráka diamantáka, takže zdravíme samozřejmě Michala a klobouk dolů, že to tam nikdo není takový, že my sedíme, my tvoříme a jako my to nějak ladíme, ale prostě my to žijeme a to je důležitý, protože když duplikujete to, co žijeme, tak to se prostě tvoří samo. Nemusíte být profici, nemusíte mít diplomy, prostě když se rozhodnete, zvolíte si to a řeknete si, wow, já prostě si vybírám toto, tak se to prostě děje. Takže já přeju všem právě ten dnešní adventní večer, abyste si vybrali, co vnímáte, že je pro vás přínosem, abyste mohli s lehkostí sdílet. A protože už vrcholí přípravy na Vánoce, tak právě se může stát takový famózní vánoční dárek, balíček od Harmonella. A co dneska je víc než právě zdraví. Takže my se těšíme. Samozřejmě fenomenální pan doktor neboli vědec Petr Ryšávka, který zastupuje odbornou vědeckou radu. A v neposlední řadě se přidal pan doktor Lukáš Zrůst, který se zaobírá vlastně investicemi, akvizicemi právního oddělení. A zároveň, pokud budete mít zájem, tak určitě i tady ta součást, která je vlastně novinkou, je možná, pokud byste chtěli i podpořit Harmonello a investovat do různých dluhopisů, tak určitě koukněte na Harmonello Investment a můžete vybírat, můžete podporovat, informujte se, můžete psát maily, tak to prostě je. Tak, samozřejmě je to vždycky proregistrovaný, často se ptáte, jestli už můžete teď, můžete cokoliv, je to v podstatě registrace a nákup balíčku, který si vyberete, o tom ještě budeme mluvit. Tak, Harmonello stojí pevně, my říkáme, na čtyřech základních pilířích. Já vlastně vnímám celkově právě, kde aktivace toho fyzického zdraví
je pro nás samozřejmě nejvíc, protože my nejvíc vnímáme naše fyzické tělo a v tomto životě prostě máme fyzické tělo, takže není možný na něj zapomenout. A ono, když na něj prostě zapomenete, tak se najednou zbouří a začne tvořit to, že vás zastavuje, že se uzemňujete, že vás nepustí, protože právě všechno, co se děje v každé naší mikromolekuly buňky, je důležitý pro to, aby dýchalo naše tělo. A pokud na něj zapomenete, což se často stává, tak prostě můžete spadnout do různých diagnóz. A to vůbec nevadí, protože my na to máme právě harmonelika, takže pokud máte tady někdo jakoukoliv diagnózu, tak věřím, že jste tady správně a pojďte následovat, co je tady pro vás možné. Takže to je to fyzické zdraví. Samozřejmě i to mentální zdraví. A pokud si vyberete tvořit i víc a stát se lídrem a ozdravit ještě víc a ozdravit celou planetu, celou zemi a tvořit možnosti. A viděli jste sami, kdo byl včera na akademii, že to opravdu bylo famózní, takže zdravím samozřejmě všechny naše diamanty, jakýkoliv, jste úžasný, třpitivý, svítili jste, byli jsme tam s váma, radujeme se s váma a těšíme se na další akademii, která bude vyhlášena na Dubenu, o tom ještě za chvilku. Paráda, takže komu se zdá, že by se viděl i jako lídr, tak pojďme tvořit, pojďte tvořit a pojďte se stát tím nejlepším lídrem na světě, pojďte si vytvořit svůj tým, který vás taky může rozbrečet, stejně tak jako mě Lenička Pánková včera večer a opravdu nekonečná vděčnost, že se to děje a že můžeme měnit životy právě maminkám na mateřský, ať mají 2, 3, 4 děti a to je prostě neuvěřitelné. Co vy všechno zvládáte, že já vždycky říkám, když to zvládne kdokoliv, kdo má 2, 3, 4 děti, tak vy můžete taky. My můžeme cokoliv, pokud se rozhodneme, že si to prostě vybereme, tak to máme, protože nikdo z nás nás nemůže zastavit, kromě nás samotných. Takže to je tak. Tak, samozřejmě tam může být další pilíř, jak vidíte, bankovky, takže může to být ozdravení našeho finančního vědomí. A kdo si vybere finanční zázemí, tak je tady pro něj přeharmonelo opravdu velmi štědré. A vím, že to Michalovi říkáme často, kasu bude muset přestat. Nedělám si legraci, protože pro mě je to v podstatě první zkušenost v referenčním marketingu. Jsem za ní moc vděčná. A jak říkal Michal, když jsme byli na dovolené v Mexiku, Ališko, to je tvoje první zkušenost a ty už jako žádnou jinou nebudeš tí, to uvidíš. My prostě máme ty možnosti a my opravdu v tomto projektu, který je neuvěřitelný, jsme top a vidím, že to tak je. A velká vděčnost, že se přidávají k nám všichni ti, kteří vnímají, že to pro ně je a to se prostě děje. Takže těšíme se na všechny ostatní, kteří si vybírají víc a víc. No a samozřejmě je to i o ty ekologii, je to i o ty prevenci. A přestože Česká republika stále neuvěřitelně obsahuje laťky v prvních 3 pozicích, nevím, pokud to víte, pokud ne, nevadí to taková informace pro vás, pro někoho nová, pro někoho staronová. Tak ať se vám to líbí, nebo ne, Česká republika ohledem na populaci ve věku od 42 až nějakých 62 průměr, momentálně obsahuje příčky právě v karcinom tlustého střeva, v zánětu tenkého střeva, všechny možné kolitidy, problematiky, prozánětlivosti, bakteriální zátěže. Takže pojďme to změnit a můžeme být vděční za to, že právě mikrobiom je tady v Čechách a že ho máme kdykoliv po ruce a můžeme kdykoliv si ho objednat. A můžu vám říct vlastní zkušenosti, protože já používám, nebo rádo bych i používala možnosti, které mi nabízela třeba Sri Lanka, dokud jsem tam studovala, tak jsem vlastně opravdu jezdila, přivezla jsem si opravdu spoustu jaurvedy, které jsou fenomenální a výborný. Ale prostě dneska to není možný. V dnešní situaci se děje to, že pokud máme něco tady v Čechách, a je to právě toto, a můžeme to mít během 2, 3 dnech, maximálně 4 dnech pracovních na stole, jak se říká, s tím, že vám to fakt doručí až pod nos, tak já se to prostě vybírám, protože naši pacienti potřebují kontinuitu a pokud se na mě někdo obrátí a že vás je právě s tím, že má problémy se střevem, problémy se zažíváním, problémy s bolestmi hlavy, problémy se zuby, protože to všechno souvisí právě to, co se děje v našich útrabách, co držíme v našich solarech a o tom ještě později.
Tak, koukněte na zázemí, takže krakle krásně to vypadá. Vím, že včera se mluvilo o tom, že se připravují možnosti, jak ještě víc a víc rozšiřovat. Protože je neuvěřitelný, jak startupová firma Harmonello, která bude mít 3.12., pokud si dobře pamatuju, 4.12., druhý rok působení, co všechno vytvořila, co každý z vás jste pro to všechno pro tu expanzi vytvořili v rámci všeho toho sdílení a toho, že jste se rozhodli tvořit a že jste se rozhodli ozdravit. Protože pokud se podíváme na ty všechny možnosti, co nabízí Harmonello, což je pro mě a vždycky bude ozdravení sebe, mojí rodiny a všech, kteří si to vybírají, všech těch pacientů, protože já, víte, jako jak jsou ženský, já jsem netrpělivá, já jsem tak netrpělivá, že já potřebuju, aby každý měl výsledek nejlépe do týdne. A můžu vám říct, že já jsem vždycky měla výsledky, ale s Harmonellem se stalo, že to přečilo všechny očekávání, takže bez očekávání se stalo to, že máme výsledky za měsíc a půl, do dvou měsíců. A to jsou prostě neuvěřitelné výsledky, které já jsem třeba mývala za 3 až 6 měsíců. Takže opravdu vidět, že ta tekutost, která tam je, ty složky, které jsou nabušené a víte sami, že je novinka, takže těžce se na ní, budeme o ní dneska mluvit, takže to je opravdu neuvěřitelný. Kolik toho všeho nabízí Harmonello k nám každému do jedné skleničky, do jedné odměrky, jaká je to kvalita, jaká to je hodnota, je to obrovská hodnota toho, co to tvoří pro nás, každý ty molekule, buňky. Toto je výzkumný ústav pod taktovkou pana doktora Ryšávka, který se stává teďka vlastně i členem skupiny Harmonello LLC a o tom ještě budeme mluvit a určitě bude spoustu novinek po novém roce a těšte se, že opravdu Harmonello si vybralo, že bude top tady, nejen v České republice, ale v expanzi za Českou republikou právě v mikrobiomu tenkýho tlustého střeva. A to je základ toho všeho, protože, jak říkám, od toho solaru, od toho střeva se odvíjí absolutně všechno. A zrovna tak já jsem měla přednášku a dělám každý měsíc přednášky cílený z pozici právě, jaký orgán má vlastně tu největší citlivost podle čínské medicíny, každý měsíc a je neuvěřitelný, jak to všechno souvisí a v podstatě třeba teďka máme listopad, dojíždí nám listopad, to je to orgán, kde je největší citlivost plíce a není divu, že je tolik různých onemocnění a všech možných virů a chřipek a napadají naše těla. Ale prostě tak to je. Ta senzitivita je tento měsíc, takže držte si klobouky. Popíjejte ve velkým a pokud vás něco takového, jak bych řekla, zatáhne do takových úskalí, tak rozhodně navyšujte naše produkty, berte je víckrát za ten den. Kdyby to mělo být 5-10 ml, berte víckrát, že to tělo potřebuje supportovat okamžitě. Jo, jednou ráno, jednou večer je málo, flákněte to tam, takový vlny udělejte, 2, 3 dny, 4 dny a je to pryč. Zrovna tak u dětí, já často dávkuju, vím, že mi píšete, pokud zvládám, tak odpovídám, takže je to jednoduchý, prostě jenom dávkujte v tu chvíli víc a věřte mi, že ta imunita naskočí a to tělo se vám odvděčí, takže těšíme se na výsledky a na zpětné vazby. Tak, my jsme byli na exkurzi v laboratořích, novým rokem určitě opět přijde nějaká možnost. Tady jsou i fotky, kde jsme se zblížili i s ostatníma, viděla jsem se naživo, i s ostatníma lídrama a bylo to prostě boží. A je to super, že máme stále podobnou tématiku, ty vize, že nás spojuje tento projekt a že opravdu tvoříme a jsme si přínosem, takže za tohle opravdu obrovská děčnost. Protože když jsem poslouchala něco o referenčním marketingu, tak to vždycky bylo ne, hele, to ne, pozor, tady ne, tohle je závist, tohle je takhle a já tu zkušenost nemám. Takže chápu, že pokud někdo slyší, že to je to a to, tak může říct cokoliv. A já jsem byla mezi nima, protože Michal ví, že na první akademii já jsem říkala, wow, cože multilevel marketing, ty Aleš, jak to budeš tvořit, jak budeš vysvětlovat, jak budeš dělat všechny ty registrace. Ale víte co, ono to je tak jednoduchý. A kdyby to bylo ještě jednodušší, tak já bychom to všichni pojmuli. Takže pojďme tvořit dál a těšte se, protože všem, kteří se tvoří potom víc a víc ozdravení a stávají se gold pozice, tak právě od gold bylo, uvidíme, co bude příští rok, možné, pokud splníte, podívat se právě do laboratoří, takže uvidíme, kdo se připojí k nám příště a věřím, že nás bude nekonečně mnoho. Tak, akademie, takové střípky, kousky z akademie. Mám pocit, že toto je jedna akademie, který já jsem nebyla a zároveň byla v září. Jo, tady už vidím auto. Takže já jsem byla loni v září poprvé.
A zrovna jsem si říkala, že to bude máze, tyhle ty firmy tam všichni skáčou a tleskají. A věřte mi nebo ne, zaprvé to byla covidová situace, takže opravdu ta doba covidí, co se jen tak nevidí, kde Harmonello na všechno to, co se dělo, opravdu uspořádalo v Brně Akademii. Opravdu jsme byli, opravdu jsme dodrželi všechny ty nápory, které tam byly v tom, že musíme roušky a že musíme to a to a to. A užili jsme si to. A představte si, tam nikdo neskákal. Já jsem se ptala, budeme jak tancovat, nebo co bude, jako teď tady prostě jsou všichni, jenom si prostě vyprávíme, předáváme si zkušenosti. A mě to hodně pobavilo, protože já jsem se tam dozvěděla na akademii, že existují studený a teplý kontakty. A já jsem do té doby v podstatě, jako si říkala, studený teplý kontakty, to nejsou jenom studený teplý předkrmy. Takže pro mě jako totalmente antipásty, takže dějou se věci. A vidíte sami, že můžeme vylepšit a stát se ještě vyšším a vyšším lídrem a postupně ochutnávat všechno, co je možné tady v Harmonelu. Tak jo, pojďme se podívat na produkty. A vlastně Petr Ryšávka je neuvěřitelný, já mu moc fandím, protože právě i mikrobiologie, já ji miluju a to je taková ta moje parketa. I patologie, i pitevny, mě to prostě vždycky bavilo a já jsem vděčná, že jsem to viděla i tady z toho úhlu pohledu, protože upřímně, všichni, kteří tady jste, pokud berete statiny, o kterých ještě dneska budeme mluvit, tak musím říct, že to tělo je opravdu zubožený, že ty statiny kolikrát ani prostě se tak jakoby zblumičkujou, že to tělo, že ty tkáně jsou opravdu v šíleném stavu. A je fajn to vidět, když si uvědomíte, že takhle ty těla nemusí vypadat, že ty naše těla si můžou vybrat jinak a že my můžeme být právě tou cestou a tím tvůrcem toho, že upozorníme tu veřejnost a všechny ty, kteří se na nás obrátí, že to můžou změnit. Takže pojďte měnit a pojďte jim dát tu informaci, že oni třeba nemají, prostě to nevědí. A jinak mimochodem statiny se teda dávají, pokud má někdo vysoký cholesterol. A mimochodem dávejte si taky pozor na to, kolik to je, protože často spadá tenhle tabulek do pacienta, který by měl brát a ono to někdy tak zase nevypadá. A ty naše produkty, které máme, dokážou velmi dobře balancovat, protože já právě mám výbornou zkušenost třeba s Lifekou, o které budeme mluvit za chvilku. A právě ten nový produkt je tady na tu možnost, co jsem vlastně i dneska konzultovala s panem doktorem, takže těšte se, jedeme dál. OK, takže pojďte. Jdeme na produkty. Takže od včerejška máme, jak to je, 9 produktů, 9 harmonelík, které jsou na bázi tekutosti. To znamená, jsou to sirupy, které vás dají dokupy. A jsou to sirupy, které můžete různě balancovat mezi sebou, protože jsou opravdu synergické a mezi sebou se podporují. Takže pokud si vyberete 2, 3, 4, já vím, že někdo by chtěl okamžitě všechny, ale v rámci toho, že naše tělo se skládá z buněk a bylo by fajn třeba kouknou i na těch 5 elementů, který právě čínská medicína třeba velmi v laskavosti udržuje a ladí, tak je fajn si prostě přidat třeba právě i to, že mám 3, 4, max 5 harmonely, který různě ladím na ráno, přes den, na večer. A tím, že je tam ta tekutost, tak my v podstatě si navyšujeme pitný režim. Jsou bez cukru, což je super, nejsou tam žádné aspartamy. Jediná vlastně oslazující tečka, která tam je, tečka, nebudu mluvit o tečce, dělám si legraci, je stevie a já někdy úplně jako cítím, jsou to takové ty lístečky. Jo? Takže samozřejmě vláknina, protože naše sirupy jsou na bázi vlákniny právě z kořenů čekanky. A ta tekutost, o které jsem hovořila, je v přírodní iluminační hodnotě toho terapeutika. Můžeme mixovat, jakkoliv se vám líbí. Výborná záležitost je u dětí, protože můžu vám říct, že já kolikrát jsem si říkala, jak mám rychle nahodit toho malého mini pacienta. Když ty kapsly nedostanete, globule už vůbec ne, takže taková ta klasika, kde jako aloe to půjde, ale prostě ty mimina to úplně tak nedávají. A právě jako opravdu s velkou oblibou, že si pro ně chodí spoustu dětí, pro lakto, pro probio a třeba právě i pro tu liveku a tohle ještě zlepší, že naše děti milují sirupy a vnímám, že muži, kteří často svoje zdraví jakože neřeší, že hlavně ať zajistí rodinu, hlavně ať mají děti, tak i muži si říkají o spoustu právě možností, co by jsme namíchali, co by mohli užívat.
A musím říct, že u mýho manžela, kterýho zdravím do Bělehradu, věřím, že se kouká, že se mu to podařilo, je v Srbsku za tatínkem, který slaví 88 let a je poprvé na hromadě, jak se říká, je poprvé marot. Takže to bych si fakt přála, jako v 88. Takže manžel vezl kopu harmonelik a ladíme a těšíme se, jaký budou výsledky. Odměrka je součástí balení, vypadá cca takhle, je to vlastně 20 ml, na obalu je, že 2 cl a v podstatě to dávkování, který máte, prosím vás, na každé láhvičce, je ze zákona. To znamená, vypočítává se průměrem váhy, výšky, takové jakoby stability mužské a ženského pohlaví. A z toho se vlastně vyvodí, že by to mělo být, že jako třeba 20 ml ráno. Pokud řešíte, prosím vás, jakoukoliv diagnózu a řešíte, co byste chtěli zkompenzovat, vykompenzovat, jsou tam záněty, jakýkoliv jiný problémy, tak rozhodně je potřeba přidat a dát tam klidně 10 ml, ale dát tam právě třeba ráno, večer, přes den a vlastně zase polaďovat mezi sebou. Tak, ty lahvičky jsou nerozbitné, jsou lehonké a jsou vyráběné tady v Čechách, to je častá otázka, jestli se sem něco dodává z Číny. Pokud mám správnou informaci, tak ne. A je to všechno, ta výroba je momentálně v Čechách, na Moravě. A pokud by měl někdo otázku, tak určitě na vedení, ale toto informaci mám já. Co se týká poštovného, tak v podstatě dneska najelo Harmonelu na to, že máme službu GLS, zároveň zásilkovny, takže to velmi pohodlné, že nemusíte, jak říká můj manžel, honit každý den balíky, že prostě si na vás balík někde počká a je to velmi pohodlné. Rozšiřujeme do celé Evropy, momentálně do 27 zemí. No a samozřejmě pitný režim, o kterém jsem už mluvila, který je prostě důležitý, obzvlášť teďka v zimě, hodně, hodně pijte. Pijte teplý, pijte od rána teplý, kdyby to měla být teplá voda, pokud vám nesedí čaje. Nechte ty kávičky trošku později, ať restartujete játra a právě tenký a tlustý střevo. A v prosinci je právě tlusté střevo jako největší citlivost a senzitivita orgánu podle čínské medicíny. A já vám prozradím na konci, mám pro vás takovou jedno překvapení, takže vydržte, co vlastně budeme tvořit pro vás a jaký jsou tady možnosti. Takže se těším. OK, takže jdeme dál. Přibyl nový produkt, o něm budu samozřejmě mluvit, ale pojďme jako totální naše opravdu favorit lahvička. Je fialová lahvička, která vypadá takto, takhle krásně fialová. Možná vám už vybude ta barvička. A je to takový opravdu základní sirup, který by byl fajn, pokud nic jiného, pokud by bylo cokoliv u kohokoliv, tak dávejte probio. Protože probio je opravdu jedinečnou kombinací těch 12 probiotických kmenů, který tím, že naše patentovaná technologie je tyndalizace, což znamená, že je to pasteurizace, která má neuvěřitelný okamžitý synergický účinek. Opravdu ta prebiotická možnost, která tam je, vždycky říkám, jsou to pro mě takový symbiotika, že opravdu harmonizují maximálně, kolik můžou. Taky se stane, protože naše střeva jsou opravdu plytká a říkám to všem a duplikujte, že se může stát při užívání probia, že se navýší meteorismus, což je vlastně větší plynatost. A věřte mi nebo ne, je to záměrem našeho těla, protože to tělo je z toho tak v šoku, že mu dodáte takovou možnost, takový ozdravné, jak bych řekla, neuvěřitelné možnosti, že právě se začne probíhat fermentace. To znamená, že začne rychle pobírat všechny ty bakterie, které tam jsou. A to tělo začne, a to střevo, vlastně ta slinice začne jakoby fermentovat. A to se projeví, že právě vznikne plynatost, že ta plynatost může i různě vyvolávat různé páchnoucí vlivy. A to se prostě děje. Já vždycky říkám všem, kdo mi to říká, jako co mají dělat, že tohle toho, já říkám, pokud je to možný, poladíme to prostě na pohodu, vydržte, protože to může trvat týden, 14 dní, že každý to střevo máme v jiné kondici a samozřejmě, pokud je tam přidaný, je posílený ten produkt inulínem, aby tam byl ještě víc těch přátelských bakterií a ta doporučená dávka, která obsahuje probiotikum vyrobené z 10 miliard bakterií, tak o to v podstatě jde. Takže víte co, vy když opravdu začnete ladit mikrobiom, tak toto se může stát. A říkejte to, může tam být zvýšená plnatost, může tam být zvýšená páchnoucí plnatost,
na toho stolice, může být i záspa, kdo nikdy neměl. Prostě to střevo ladí, ladí, ladí. A to jsou momentální možnosti, které pro to tělo jsou. Takže prostě vydržet. Co je takový, jak říkám, ta stopka, když to někdo řekne, hele ne, prostě, teď jsem měla jednu slečnu, která mi říkala, že ona prostě je modelka, že ona nemůže chodit jako s velkým břichem, jo, ale to, že má extrémní problémy a zánět střeva, tak jako co? Takže jako buď to jsem krásná modelka, ale vevnitř prostě schnila. No tak co chceš, tak buď to budeš takhle, jak seš, anebo prostě odpadneš za půl roku a děje se to, co se děje. Jo, takže víte co, jako pokud tady někdo prostě nemá zájem se ozdravit, tak to je jeho úhel pohledu a my to rozhodně nejsme. A všichni, když jste se dneska připojili, věřím se tady právě proto, abyste se dozvěděli víc. A právě Harmonello Probio je opravdu neuvěřitelný, který pomáhá a harmonizuje i různé stavy, kde jsou intolerance, alergie. Protože střevo souvisí právě i s dýcháním a s okysličením, tak zároveň u různých bronchiálních astmatů, různých chronických problémech dýchacích. Takže zároveň já vnímám u pacientů, že jsou tam kladné zkušenosti u diabetiků, co se týká váhy, tak v kombinací ta redukce váhy třeba s flexy a s vitalickou, tak určitě doporučuju. A zároveň ekzémy, kde právě kombinace probio a flexy tvoří neuvěřitelně rychlé kompenzační možnosti pro kůži. A smála jsem se, dneska mi volal pán, který je sportovec, že bere flexy 3 týdny a že mu chlapi na tenise řekli, že se mu tato nějaká čára úplně jako rozjela a zmizela a že to chtějí taky, jo. Takže jako už i chlapi vidějí toto, tak teda opravdu klobouk dolů. Já o flexi a flexi za rohem, takže flexi. Jak název napovídá, tak je pro naší flexibilitu. Flexibilitu hlavně všeho pohybového, co v těle máme. Za mě flexi je fenomenální možnost, jak rychle ozdravit kůži, jak rychle aktivovat lymfu, jak rychle dostat do kondice naše vlasy, nehty, zuby. A celkově tím, že vlastně obsahuje právě kolagen, MSM, chondroitin, glukosamin a právě bosvely, což je kyselina kadidlovníková, která právě aktivuje a ladí záněty a zároveň ladí naši psychiku, tak je to úplně neuvěřitelný možnost širokého spektra, který se dolaďuje vlastně jak přes to fyzické tělo, tak přes to mentální tělo. No a samozřejmě 5000 mg kolagenu v jedné dávce. A pozor, je to hydrolyzovaný vepřový kolagen. A často se mě ptá, proč vepřový a proč ne rybí. Jako za mě, my prostě máme k těm prasatům blíž, to jako sorry. Já nejsem ryba, ale prostě ty rybí se střebávají trošku jinak. A samozřejmě mají taky nějaké svoje další jiné účinky. Takže za mě rozhodně vepřový kolagen. A je známo i vlastně z medicíny, co se děje třeba s kůží. Když potřebujete ladit kůži, tak se dává právě, implantuje zase dál a dál z vepřu. Takže to se opravdu děje a jako za mě rozhodně flexina. I když je taková silnější, když to lahvičku vezmete do ruky a je to vlastně takováhle lahvička, krásná, oranžová, s příchutí pomeranče. A když vezmete do ruky, tak to není půl kilo ani náhodou, to opravdu je tak hutně. A když to lejete, tak to je opravdu síla toho kolagenu. A když mi někdo říká, že je takový, já říkám, tak co vlastně chcete? Chcete, aby bylo tekutý, čirý, voňavý, tak v tom případě nebudeme mít tu kvalitu, kterou má. Takže já jsem pro, ať je to prostě fičák a ať to naše tělo vezme, kolik potřebuje. A Boswell je tady vlastně v kombinaci třeba i flexi Harmonello a Harmonello Probio velmi rychle získává střebávání kolagenu do kostní tkáně a vlastně těch kloubních povrchů. Takže já doporučuji, když flexi, taky se dá určitě i právě probio, protože opravdu to je základ našeho mikrobiomu. A přes náš mikrobiom, přátelé, jde úplně všechno. V podstatě ta tindalizace je záležitost, kde všechno, co se střebává, cokoliv vezmete z harmonely, kdo usní dutiny a polknete, tak jede okamžitě samozřejmě přes jícen, přes žaludek do tenkýho střeva a přes tu pankreatickou duodenální část to valí dál.
a jede do tlustého střeva přes konečník všechny ty odpadní látky z těla ven a z tenkého střeva veškerý odpadní látky, který nepotřebuje, tak vlastně močovou trubicí z těla ven. Proto se taky často stává, že máte pozitivní bakterie přemnožené E. coli Enterococcum faecium právě při zánětech močových cest. A málo kdo ví, že to je právě proto, že tenké střevo není v balanci a děje se tam právě toto. OK, takže pojďme trošku počistit. Vitalitka. Vitalitka je neuvěřitelná kombinace aktivních enzymů. Samozřejmě obsahuje kvalitní aloe vera a je velmi účinná jako antioxidant a můžeme ji nazvat, že je velmi i detoxikační, protože určitě už víte, že právě Barbanderis miller obsahuje saponiny, což jsou vlastně jakoby doslova látky, které mýdlujou vlastně všechny ty klky, které jsou ve střevech, a protože detoxikační orgány jsou játra, že ty si zaslouží právě tady ten hled, že jim dodáme vitalitu. A slinivka, která vlastně krásně přichroupá všechny ty enzymy, takže tam doporučuji obzvlášť, kde se netvoří proteáza, protože právě proteáza je často problém u lidí, kteří mají problémy s váhou, obzvlášť v oblasti právě slinivky toho solaru, kde se navyšuje ta buněčná tuková tkáň a zároveň v oblasti kyčlí. Teď asi poslední, já už nevím kolik, jak dlouho staré akademie vznikl, je právě vitalitka obohocena o vitamin C, takže jedna odměrka se vlastně rovná právě ty 100% denní doporučené dávky. Kombinace Harmonello Probio, Harmonello Flexi a Vitality je fenomenální možnost, jak vyladit střevo, játra, lymfu a zároveň vypustit nějaký kilogram, který momentálně nepotřebujete, jakýkoliv otoky, kde se prostě zrovna něco děje a nepřispívá našemu tělu a není tam takový komfort, že já moc miluju tady tu kombinaci, která se nám osvědčila právě u toho, jak rychle zaktivovat pohybový aparát. A nám se teďka stalo, že vlastně máme hodně sportovců, kterým právě suplementujeme harmonelikama a opravdu kombinace jakože Probio, Vitalitka a Flexi, tak oni si nemůžou vynachválit. A tam doporučuju obzvlášť i teďka třeba právě na ten prosinec, kdy začne naše tlustý střevo ladit, protože nevím, jestli jste věděli, tak celý východ a v podstatě i jich dělá klistýry, čistí, detoxikuje, odpočívá, medituje a dává si pozor na svoje tlustý střevo. A celý západ, co myslíte, že dělá? Má totální hody, protože se říká, že Vánoce jsou tady proto, aby jsme si je užili, aby jsme se najedli. Mě to tam málo skočilo. A prostě jsou ty neuvěřitelné hody, ať co se týká jídla, alkoholu. A právě v tu dobu, kdy naše střevo je v takové intenzitě. Mimochodem, Ayurveda říká, že Ayurveda je vlastně věda o životě, že právě střevo je základem toho všeho, kde se tvoří naprosto všechno. A že právě jakýkoliv detox, pokud bychom rádi začali, je to právě prosinec, začít střevem a pokračovat dál až vlastně právě do toho dubna, kde jsou játra, přes březen, kde je právě žlučník, přes ty únorové stavy, kde jsou právě ledviny a vlastně leden jsou močové cesty a močový měchýř. A to je to, kde naše tělo v podstatě mikrobiom, vylučovací orgány, no a samozřejmě detoxikační orgány. Takže pokud chcete se vrhnout na jakoukoliv detoxikaci, tak od prosince je právě čas vnímat. Jinak u vitalitky, protože obsahuje zvýšený podíl vitamínu K a vůbec všechny ty zelený, ta kontraindikace je s léky na ředění krve, takže duplikujte dál tuto informaci. Zároveň já nemedikuju u žen, které jsou gravidní a zároveň kojící. Když vím, že spoustu z vás někdy jako podvádí, že má to chvisto, prostě potřebuje dát OK na vlastní nebezpečí. Samozřejmě na každé lahvičce bude dle zákona Evropské unie, která nás často velmi omezuje, informace, že nesmí kojící a těhotné a děti do 3 let, a to se prostě děje a nikdo vám jinou informaci nedá. Co se týká u dětí, tak já mám trošku jiný zpětný vazby, ale toto jsou prostě základní informace, po který se vám podepíšou všichni, a přestože
že my třeba žijeme a máme to jinak a vnímáme to jinak, takhle to prostě je. Takže takový názor je, že jako já jsem tam četla, že nemůžu a vy jste doporučili toto a toto, tak je to opravdu v návaznosti naší zkušeností a všeho toho, co tvoříme dennodenně. A já v podstatě jsem dělala v létě webinář, vlastně taková jakoby harmonelika na cestách, co vložit i do lékárničky. A to je taky super, jo, co se všechno děje v létě a co všechno můžeme využít, ale o tom zase někdy příště. Tak pojďme dál. A jenom ještě připomenu k Vitalitce. Já mám velmi dobré zkušenosti u Vitalitky, třeba co se týká akné, že si můžete vytvořit trošku Vitalitky, trošku lakto nebo probio, zamíchat a dát na obličej. Je fakt, že trošku zčervenáte, někdo víc, někdo mí. Ale prostě dějou se neuvěřitelné věci. Ten obličej může jakoby chvilku mít zhoršení. Nicméně všechno, co se děje při těch bakterie aknózis, která tam je, tak ona je velmi vytrvalá. Můžou tam být i různý stafylokokový infekty. Tak právě Vitalitka ji velmi tímto stahuje. A můžete opravdu si vyzkoušet, že se to děje. Zrovna tak, kdo má afty nebo herpes viry v ústní dutině, tak doporučuji vykloktávat. A vím, že teďka pár mých pacientů chválili na právě dentální hygieně, že v podstatě jim odešel kámen, co dělali, co tvořili. A právě kombinace probio, flexi a Vitalitka je opravdu v tomhletom nadchla, takže máme už v týmu i pár zubařů a dentálních klinik, který právě doporučují svým pacientům toto kombinace, já jsem za ně moc vděčná. Tak, pojďme na live. Liveka je moje oblíbená, já miluju život, miluju sebe, miluju sdílení. Raduje mě to, když můžu expandovat, když můžu dneska pro vás vysílat a věřte mi, že už teďka si říkám, Ježišmarja, kolik je zase hodně, abych toho tolik chtěla prostě říct a tolik vám nazdílet, ale prostě co tady máme, to tady máme. Takže věřím, že kdo zvládne časově, tak má tu informaci, pro kterou si přišel. Harmonilo Life je pro moje pacienty opravdu neuvěřitelný kick-up držák, který vás okamžitě vykopne právě tím složením, protože je tam famózní kombinace dračího ovoce, černé kustovnice a beta-glukanů, právě zásluhou houbiček, které jsou tam obsaženy. Získává velmi vysoký obsah antioxidantů, vitaminů, živin a minerálů. A mně se třeba opravdu liveka osvědčila, když je deficit selenu, když je deficit rutinu. A vím, že spoustu z vás má fenomenální zpětný vazby právě v kombinaci třeba probio live na oči. A já už jsem se dneska smála, protože já jsem nikdy neměla problém s očima, ale vzhledem k tomu, že poslední rok opravdu jsem si popila liveku ve velkým, tak mi se neustále zlepšují oči. A lepší, a lepší, a lepší. Takže je to opravdu neuvěřitelný. Manžel se mi tohle smál, kam se dívám, co všechno pročtu a přečtu. Takže uvidíme, jaký to ještě bude mít dopad, co se ještě všechno zlepší. A těším se na ty zpětné vazby u vás všech. A doporučuji samozřejmě u srdíčka, protože právě i ta barvička, která je, tak je tady vlastně barva krvinek, barva tepny, cévního systému, srdíček. Takže u pacientů s hypertenzí, s problémama tachykardie, tam jde velmi krásně ladit. Tam akorát upozorňuji nebrat večer, nebo pokud večer, tak tam dát minimální dávku 5 až 10. A tam se nám osvědčilo, že když naopak třeba potřebujete naopak vydržet v těch večerních hodinách sexuálně, nesexuálně, jakkoliv, cokoliv, tak ta liveka naopak můžete jet přes nos a přidat si. A vím, že je spoustu pánů, který velmi chválí. Já mám spoustu pacientů, kteří měli problémy s prostatou, prostatitis a opravdu mají famózní výsledky a daří se jim skvěle. A jsou za to velmi vděční a samozřejmě jsou vděční jejich partnerky. Takže jako já mám různé zkušenosti u pacientů a opravdu za těch 17 měsíců, už jdeme 18. vlastně měsíc s harmonelikama, tak jich je nekonečně mnoho a touto formou budeme tvořit ještě další možnosti. Já jsem říkala, životobudič dodává energii, je to taková revitalizační schopnost, kombinace těch živin, které tam jsou. Výborná na hypotyreózu, na sníženou funkci štítní žlázy, úprava toho krevního tlaku. Co se týká cholesterolu, tak věřím, že i ta novinka, o které ještě budu dneska mluvit v kombinaci vlastně s liveou, vyjede ještě v lepší vlastně výsledovost a moc se na to upřímně těším. Takže uvidíme, mluvila jsem o zlepšení
zlepšení zraku, samozřejmě podpora imunity, protože beta-glukany jsou taky silný antivirotika. A v dnešní době, kdy těch virů je ze všech stran nekonečně mnoho, tak doporučuju. A co se týká zrychlení metabolismu a spalování, určitě doporučuji opět v kombinaci s probiem a třeba právě i s tou vitalitkou. Tak, vitamin E, tam samozřejmě je ve velké bázi a nekonečně mnoho živin, takže často se stává, že naše těla jsou podvyživený, že nedostávají ty živiny ze stravy, takže doporučuji přidat panáka ráno, panáka přes den. A často se mě ptáte, jestli před nebo po jídle, víte co? Kdo pořád chce být neustále správně, tak se zaobírá energií, která vám odejde na to, jestli to dělá opět správně. A pokud berete před jídlem půl hodiny, anebo se najíte a berete po jídle půl hodiny, tak víte co, vy jste zase před jídlem. Tak to prostě neřešte. Vemte si to, kdy vám to přijde, protože medikace, já jsem originál a moji pacienti jsou originál, takže já opravdu medikuju to, s čím přišli, jestli mají vysoký krevní tlak, cholesterol, jakoukoliv diagnózu, karcinomy, onkologický pacienti, tak vlastně ten sklop, co já vydávkuju pro ně, těch hormonelik, má prostě nějaký záměr toho, co potřebujeme v tu chvíli vytvořit. Takže jim může i v návaznosti na té léky být něco před, něco po. Mně se spíš osvědčilo před a třeba i ty 3-4 dát dohromady, dát si do vody, zamíchat a vypít. A moje tělo to tak miluje, ale samozřejmě mám respekt z každého, kdo řekne, že si dá radši po, tak si dá. To je prostě na pohodu. Takže lajfka za mě je naprostá topka v mých očích, opravdu, vyjela nekonečně vysoko a fandím všem, kteří mají podobné zážitky a podobné zkušenosti, že pojďme sdílet dál. Kolostrum, ano, zase se ozvala velká vlna smutku po včerejší akademii, že bylo slibováno a velký očekávání, že 27. bude možné objednat kolostrum. To se prostě děje, víte, naše úřady jsou někdy pomalejší, než by byly, takže jsou určitý zákony, které říkají, že by se měla dodržet to a to, na čem se teďka pracuje, takže pan doktor a vedení vlastně říká, že dá první týden v prosinci informaci, kdy kolostrum bude, ale nezoufejte, protože máme liveku, máme vitalitku, máme probiu, máme bifinu, takže my tam všechno můžeme ladit. Puste všechny ty úhly pohledu o tom, že teď dáme kolostrum a já prostě nic nemůžu udělat. Blbost, nesmysl. Prostě my máme cokoliv, my můžeme vytvořit a pojďme tvořit dál. Takže kolostrum, říkáme mu tekutý zlato, je doslova nabitý náloží těch přírodních látek. Je to mlezivo, to jste určitě slyšel, konkrétně tady se jedná o kravské mlezivo, protože je to mlezivo, není to mléko, není to mléčná struktura, takže odpadají tady otázky na to, když mám intoleranci na laktózu nebo cokoliv, co se týká kravského, můžu s tím mít nějaký problém. Já jsem se s tím popravdě jako nesetla, že by tam byly problémy. Naopak, když jsou záněty právě a jsou masivně jakýkoliv bakterie, tak kolostrum velmi krásně ladí. A opravdu, co mě baví tady na kolostrum, na těch kombinací těch harmonelik, je ta rychlost. To, že vlastně ta regenerace buněk, kde můžeme kompenzovat právě ty zvýšené střevní propustnosti, které se můžou projevit třeba až bercákama, bercovýma vředama, tak to je neuvěřitelné, jakou rychlostí se opravdu zacelují. Mluvili jsme o tom, že bovinní kolostrum, tady jsou to IGAčka 40, koenzym Q10, vitamin K a vitamin D3. Samozřejmě zase víme všichni, že by bylo fajn v období teďka zimního mít to vitamin K, protože právě Káčko, když je D3, tak se rychle střebává D3, takže věřím tomu, že brzy budeme moct opět vyváženě ladit tyto možnosti. A protože opět vitamin K, takže pro všechny, kteří berou léky na ředění krve, tak kolostrum kontraindikace, takže opatrně tady. Mluvila jsem hlavně o imunitě. Co se týká tohoto slova, který je před lehčím průběhem, já nebudu posilovat tu jeho energii. Teď se děje to, že opravdu 90% pacientů hodně volá a jsou pozitivní na to. Mají různé aktivní problémy bronchiální a mně se teda na to opravdu osvědčila liveka.
klidně v kombinací s flexi, protože ta lymfa, která je v našem těle, tak ona se velmi rychle začne aktivovat a nabalí a dostane ještě do větší hloubky právě tu lymfu. Jo, takže nezoufejte, puste všechny očekávání a věřte nám, jak říká vedení a pan doktor sám, tak tvoříme topku. A co je teda lepší? Dát teďka něco polovičního a hodit to, prostě tady to máte, protože jsme se to prostě slíbili. Jako já si cením, že firma řekne, že prostě vyskytly se tady nějaký problémy, momentálně to nemůžeme ovlivnit, tak prostě řeknu tak, jak to je. Tak to prostě je. A já ho taky potřebuju, to kolostrum, ale prostě momentálně není, takže pojďme tvořit s tím, co máme a pojďme se nafokusovat i na ten nový produkt. A samozřejmě jakýkoliv elixír mládí můžeme mít právě i v ty lifece, můžeme mít právě i třeba v CBD a o něm bych chtěla mluvit právě teď. Tak, Harmonello CBD je, jak sám název napovídá, neboli CBD. Co mě taky minule ptala jedna paní, kolik těch harmonelík máme, že jedno je CBD a jedno je CBD. To je pořád to stejné, akorát tam vlastně dáte tu přesmičku do angličtiny, anebo teda řeknete tak, jak čteme. Takže právě ten konopní olej, který vlastně je aktivovaný kanabioly. Včera bylo zajímavé, myslím, že já už jsem o tom jednou mluvila a pan doktor taky, že právě tyto látky se nachází i v mateřském mléce, takže jsou nám vlastně evolučně opravdu vrozeně daný. Ano, takže puste všechny úhly pohledu o tom, co je CBD a co znamená konopný olej a jestli se to může nebo nemůže. Protože ty přidané látky, které tam pan doktor dal a patentoval, jako je omega-3, mikrobiálně aktivovaný zázvor a vitamin B6, v takové synergii, v takové terapeutické kvality, že já opravdu žasnu, kolik dětí se nám rozmluvilo, kolik ADHD se nám zkompenzovalo, kolik vlastně žen v různých bipolárních poruchách mají tak fenomenální výsledky, že já opravdu jako tleskám, co je tady všechno možné a za mě vždycky nekonečná vděčnost za to, co se děje a co si vybíráte. Samozřejmě všechno, co se děje, jaké jsou tady složky, tak jsou famózní na imunitu a to převážně v aktivitě a v aktivace v podstatě prvních linií našeho imunitního systému, a to jsou makrofágy, který vlastně začnou v tu chvíli víc pracovat a víc makat, protože my můžeme využít tuto kombinaci CBD a právě omegy a ty prebiotické kultury, která tady je vlastně z kukuřičné vlákniny, doporučit právě i jako protinádorový a onkologický pacienty, kteří nám udávají velmi krásné výsledky a zlepšení, že právě tou silnou protizánětlivou složkou v této kombinaci má ten vysoký podíl a fenomenální účinnost. Samozřejmě opět velmi silné antivirotikum, pokud někdo řeší epilepsii, takže jakýkoliv epi problémy jsou taky daný tím, že může chybět hořčí, jsou taky daný psychikou. Takže pokud zase někdo si myslí, já vím, že to tam někdo má, že jako hej, já jsem doporučil prostě Harmonello, paní má 3-4 lahvičky a ono se jako nic neděje. Pokud myslíte, že se všechno změní jenom tím, že si dáte toho panáka a ono se to jako wow, se to najednou děje a ono jako, že se neděje, tak zaprvé doporučuji užívat 2-3 měsíce, protože právě i ty naše krvinky během těch 3 měsíců. Dejte jim ten prostor a tu možnost a tu šanci, aby mohli redukovat, aby mohli kompenzovat, aby se mohli ozdravovat. A s tím prostě často i souvisí více hlenu, více stolice, více moči. To se prostě děje. Může být více lupů, může se mastit, může sušit. Všechny možný prostě nedohy se objeví. Ale jako naše tělo nemá moc možností, jak tohleto všechno pustit. Proto jsou všechny ty otvory, aby se prostě, i když vám třeba slzí oči, nebo něco teče z uší. To se prostě děje. To tělo to jenom vylučuje. Na to nepotřebujete další léky. Nechte to tělo vyloučit to, co potřebuje. Jo, prostě následujte to. A totiž my, to naše tělo, je fenomenální možnost, jak se může uzdravit. A když ho necháte tvořit a pustíte ho tady, tak ono vytvoří cokoliv. My jsme ty, kteří stopujeme naše těla. A Harmonello nám dává cestu možností, kde si může vybírat jak naše mentální tělo, tak to fyzické tělo, opravdu tu harmonii. A já jsem velmi, velmi vděčná, že můžu z ty mojí pozice víc a víc ozdravovat a víc doporučovat.
Tak, B6, doporučená denní dávka v jedné odměrce. Určitě jste slyšeli, že B6 je právě výborná proti jakýmkoliv spazmám, svalovým křečím. No a samozřejmě, protože naše psychika, obzvlášť teďka na podzim, a z všech těch zpráv, kdo ještě stále vlastní televizi, vymějte ji za 3 saprýmy, hele. To vám vytvoří mnohem víc. Prostě, hele, Vánoce prostě budou úplně fenomenální. Podíváte se na ty lahvičky, udělá se vám dobře, popijete a oslavíme. 3, 2, 1, start, co je tady možný, pojďme to otevřít. Takže právě serotonin, určitě víte, je hormon štěstí, je to silný antidepresivum a v této přírodní bázi je famózní hlavně na psychiku. Tak, my jsme tady nechali i takový články, kde opravdu ty zdroje jsou neuvěřitelné, co teďka se děje. Že právě ty výzkumníci z kliniky v rakouském městě v Klagenfurt, najdete to. Já jsem byla překvapená, že se to vůbec objevilo, protože je spoustu informací, které prostě nemůžeme vidět, že jsme se náhodou rychle ozdravili a to prostě se děje. Takže zaplať pánbu, že máme, co máme, zaplať pánbu, že jsme takový a že nás je stále víc a mě to opravdu raduje. A pojďme expandovat, že i to, co se týká momentálních virů, ať se jmenují jakkoliv, takže se nestačí divit. My už to dávno víme a jsme rádi, že se nestačí divit, že na jakékoliv jednoce, a právě třeba i na tom JIPu, na té intenzivní péči, došlo vlastně po podání kanabidiolu, což je právě to CBD, ke zmíněním zánětu a rychlejšímu zotavení. Jo, takže opravdu, že pacienti během pobytu dostávali po dobu 3 týdnů v rámci standardní léčby kanabidiol, takže tam vlastně vzniklo to, že opravdu uznali, že se můžou zvyšovat na tolik a tolik miligramů, že ta odbornost a ta odborná veřejnost uznává, že toto se všechno děje a můžeme mít i tyto možnosti a čerpat právě třeba i tady to tekutí, protože za mě ta tekutost je prostě opravdu rychlá možnost, jak vytvořit pro naše tělo tu okamžitou buněčnou výživu. A naše buňky, ta mikropole toho buněčního stádia, já to vidím dennodenně na biorezonanci, kde se ta tkáň prostě neuvěřitelně expanduje, regeneruje. A to je vlastně základ toho orgánu a naše orgány jsou opět soustavy. Takže my tvoříme, že z jedné buňky můžeme nakopnout celou dýchací soustavu, celou nervovou soustavu. My můžeme si CBDčkem nakopnout prostě neuvěřitelně mnoho. A když jsme vysmátí a když se radujeme, tak jak se cítí kolem vás? Jak se cítíte vy? Prostě já to miluju. Takže pojďme si užít sami sebe. Pojďme přijmout, že toto existuje. A nenechejte si to pro sebe. Sdílejte. Pojďme dál. Tak, to je vlastně dál, o čem jsme mluvili, co ukázali krevní testy a co vlastně kdo, jak se domnívá. Takže určitě najdete na internetu, a mě to hodně zaujalo, protože jsme tam nedali zdroj, tak já ho pak ještě doplním. OK, takže jak to teďka vlastně všechno máme? Nám tam ještě chybí harmonil lacto, to je tady ta krásná bílá lahvička. Laktobacily jsou výborný, protože my je potřebujeme ve střevě. Pokud je někde extrémní kyselost, kde se vrací vlastně šťávy, tak laktobacily velmi harmonizují, jsou velmi rychlí a dokážou se propojovat. Kde jsou extrémní průjmovitý, iritovaný střeva, tak určitě doporučuju lakto. Co se týká našich maminek i miminek, tak lakto je velmi pečující a velmi laskavý právě pro tady ty možný koliky, problematiky. Osvědčilo se nám v kombinaci se CBD, že právě lakto versus CBD je výborný, komu se nedá v noci úplně spát nebo kdo se budí, tak to tam prostě kopněte s naprostou lehkostí a užijte si to. Mimochodem lakto má výbornou chuť, protože samozřejmě nesmí tady chybět naše vláknina z čekanky. No a kdo stále tápe a váhá a bere antibiotika, tak samozřejmě doporučte lakto, protože ty laktobacily jsou tady ty, které jsou potřeba právě v těchto chvílích. A samozřejmě ty problémy s tlustým střevě, které můžou být i v jakýchkoliv kůrách, v jakýchkoliv dimenzích, v nemocnicích, tak se pak děje, že ty laktobacily nejsou a my je tam prostě potřebujeme.
V návaznosti na lakto, tak já v podstatě ji často říkám, že on opravdu harmonizuje, nám se osvědčil hlavně ve večerních hodinách. Osvědčil se mi, mluvila jsem o maskách, vyklidnit velmi červenou, rudou, růžovku, pleť jako takovou. A vždycky jako si vyzkoušejte třeba i na kousek ruky, protože samozřejmě to, že prvotně zčervenáte, vůbec nic neznamená. Vy prostě můžete ladit kdykoliv, cokoliv. A nezaleknout se, jo. Protože každá reakce, já ji vždycky vnímám, že je plus toho, co se vlastně děje. A proto i říkám všem, cokoliv v úvozovkách zkoušíte, protože já už dneska neskouším, já vím, co mám ve své ordinaci, já vím, co tvořím a proto děkuju za Harmonelika, že přišli a že můžu ozdravit, protože mě každý den někdo něco nabízí, každý den mi někdo volá a zvoní, že má něco prostě, co potřebuju, že to má takový a takový testy a atesty. A jak vy víte, že to má opravdu testy a atesty? Já se můžu podívat, mám mikroskop, mám biorezonanci, můžu se radě s kolegama, můžu to hodit ještě pod jiný možnosti a pod jiný rozbory. Ale prostě toto, tady už nemáte co ztrácet čas a prostě chyťte za pače si to, co tam opravdu je pro vás. Tak, Harmonello Biffy, to je ta zlatá lahvička, taky taková hutná, když ji vezmete do ruky, tak je hodně hutná, je tam 95% čekanky. Samozřejmě, mnohem sladší, nám se třeba osvědčila, že jsme s ní začali doma sladit a doporučuji všem. Vím, že ji různě přidáváte do nějakých sladkostí, kde právě sladíte, ať jsou to různý koláče, ať jsou to různý pudinky, musy, termixy a tak dál. A opravdu velmi zajímavá chuť, že jsem je dávala třeba do palačinek, takže tam stačí opravdu trošku, protože pokud dáte hodně, tak to může být hodně rychlý koláček, takže opatrně. Co se týká Biffy, tak já miluju, hlavně protože obsahuje velký podíl buterátu, dokáže ho velmi rychle aktivovat u těch, kteří nemají, což jsou opravdu sloučeniny oligosacharidů takový funkčnosti a kultuře, že velmi rychle mapují vlastně zánět v té molekuly buňce a začnou rozprostřívat právě všechny ty makrofágy a začnou ladit, obzvlášť když je třeba to střevo zirytovaný nakolik, že krvácí takzvané hemeroidy, kde třeba v játrech nebo i v nosech se může stát, že teče víc krve a ta Bifina to tady velmi hezky ladí, když jsou záněty v tenkým střevu a nám se teda osvědčilo i právě ty prasklé koutky úst namazat, že ono se říká, že je to málo Bčka, ale právě ta Bify tam může být velkým přínosem. Samozřejmě Bifido milovala Kleopatra, takže my ženy, já se koupu v Bify a doporučuji všem dvě odměrky dát prostě večer do vany a udělat si lázeň a můžu vám říct, ta pleť je úplně jako fakt boží, to je tak měkoučký, jemňoučký a já teda, kdo mě zná, tak miluji soli, takže doporučuji určitě i pro tu kůži udělat si takový peeling a pak třeba nanést i tu Bify a zároveň můžete dělat masky, jo. A až se teďka chlapi smějou, tak vám můžu říct, kolik chlap mě říká v ordinaci, že s manželkou jedou masku z Bifiny a koupou se v Bifině. Takže podívejte, co je všechno možný následovat a že i chlapi chtějí být krásný, nejenom my baby. Takže doporučuji všem. No a samozřejmě, protože když vyvážíte náš mikrobiom, tak si vylepšíme psychiku a to je super. A když jsme o mikrobiomu, tak já ještě skočím v rychlosti na unikátní mikrobiom test, který stále vypadá takto. Na akademii jsme se dozvěděli, že bude mít nové balení, že bude mít trošku jinou možnost odběru, že to nebude taková tyčinka odběrová, ale že by to měl být štěteček, takže tam se ještě necháme překvapit. A co mám já informaci z vedení, tak to bude třeba více informací během zase 14 dnů. A všechno, co byste chtěli teď hned slyšet, co bylo včera objevené na akademii, nechte firmu teďka chviličku odpočinout, ať můžou tvořit dál, protože oni jsou neuvěřitelní, co všechno vytvořejí a na co všechno reagují, co my jako vedoucí poprosíme a řekneme, tak oni jsou prostě tady pro nás okamžitě. A kdo ještě neskoušel mikrobiom test, tak doporučuji, protože často se mě ptáte a já říkám, neptejte se mě, udělejte si ho. Investujte do sebe, že pokud chcete někomu předat tu informaci, tak mu to prostě řekněte tak, co máte vy.
Můžete mít super mikrobiom, můžete mít down mikrobiom, to je úplně jedno. Důležité, že máte informaci a že jste si vy vybrali to, co opravdu se děje v vašem střevě, protože je to naprosto jednoduchý. Tady tu informaci, kterou máte, jak říká Monička vždycky na poradě, seták, je to set, takže my tam nemáme leták, ale my tam máme seták. Všechny informace jsou tam. S lehkostí objednáte, odeberete, napíšete SMSku, odveze kurýr váš mikrobiom a během 2-3 týdnů, záleží, jak všechno se děje vlastně ve výzkumáku pana doktora, kde je kolik čeho všeho, tak prostě obdržíte kompletní PDF-ko právě vlastně, jaká je kondice mikrobiomu, co se děje ve vašem mikrobiomu, nakolik je ta funkčnost, jaká je ta zátěž, jaký je mikrobionový věk. A to je super, protože můžu říct, že já sice ladím s biorezonancí, ale to tam často nevidím. Vidím třeba, že je méně lakto, vidím, že je méně bifidobakterií a že ty střeva jsou plitký a mají masivně, jsou třeba zatížený právě helikobakterem nebo tou E-širší kolí, což se prostě děje, protože my pokud máme v harmonii naše střeva, tak my máme prostě v harmonii všechno, protože opravdu mozek sídlí ve střeve a tam se tvoří všechno, ta kultura, proto, aby my jsme byli většíma a lepšíma tvůrcema. Takže zase doporučuju všem. Takže deptejte se, kupte, vyzkoušejte a poraďte dál, nazdílejte dál a samozřejmě se těšíme se na nový balení, na nový krabiči, které vypadají luxusně a na nový možnosti, jak to může být pro nás ještě lehčí. A vlastně ta kompletní analýza, která vám dorazí do PDFka, tak bude přímo na vás vlastně dána, jaká by byla medikace pro vás hodná, co se týká právě laktobacilů, probio a bify. Takže takhle vlastně vypadá ve zkratce. Jinak já často dávám za ukázku to, že my máme třeba spoustu i kolegů, lékařů, který mají problémy s dětmi, že mají různé intolerance, že mají problémy s histaminem, že mají problémy se střebáváním, že jim nespí a tak dál a tak dál. A často jsou to děti mezi 2. a 3. věkem. A můžu vám říct, že když jim dáme udělat mikrobiom testy, tak jako ty kolegové jsou úplně v šoku. Protože tyto děti mají často právě mikrobiomový věk, třeba i takový 60-70 let. Neuvěřitelný. Ale to super, protože na tom si právě uvědomíme, že můžeme tvořit jinak a že to, že máte třeba celiaky anebo jakýkoliv Crohnovy problémy, tak vy je nemusíte mít do konce života. Vy je můžete opustit právě tím užíváním těchto daných složek, které Harmonello má v takové patentované kvalitě, která prostě nemá obdoby. OK, takže vám se všichni těšíte na nový produkt, tak pojďme na něj. Takže voilà, Harmonello Slim, což je vlastně takzvaný, jak název napovídá, hubnoucí sirup. Já jsem si říkala, když jsem to viděla, jsem si říkala, tak ty to nemyslí vážně, jako takhle fenomenálních 9 aktivních látek, který obsahuje tato lahvička, to je tak nabušený, že málo která firma vám dá tuto možnost, aby tam bylo i to. Protože každá firma dá něco. A můžete brát 2, 3, 4 různé kompozice, aby to vytvořilo toto. Takže jako za mě, já se těším moc. Já věřím, že včera odešlo nekonečně mnoho Supremu Slim a ten jeden od nás se taky krásně modral. Takže se těšíme, co to všechno vytvoří. A vlastně teď je právě nejlepší doba před Vánoci a po Vánoci, kde věřím, že Harmonello Slim poteče proudem. A když se někdo těší už na dovolenou, ať s Harmonellem nebo na nový rok, tak věřím, že to budou všechny nádherně vytesané, vyskulpturované postavičky, jak říká můj manžel, vždycky jako violína, takže to je opravdu tak, jako ta violína. Někdo možná vidí láhev Coca-Cola, ale každý to má jinak. OK, takže 9 aktivních látek, pojďme na ně kouknout, co to všechno vlastně je. Možná už jste slyšeli o L-karnitinu, protože hodně kdo chodí posilovat a kdo si přidává právě do toho pitného režimu s tím, že to je takový vlastně jako v uvozovkách spalovač, kde právě ty příčiny ukládání tuku jedna ze složek L-karnitinu může krásně ladit, ale samozřejmě je to i tím, že nesedíme a jenom popijeme, ale že se zvedneme a že opravdu můžeme dát jakoukoliv jogging, chůzi na pásu nebo na nějakým trekovějším možnostech, které tady v tu chvíli jsou. Protože já jsem vždycky pro, než jet sprinty, tak dát si
tam prostě rychlejší chůzi, dát si tam jako zdravější možnosti. Že spoustu z nás chce hubnout, ale zapomíná na to, že by bylo fajn hubnout zdravě. A já vnímám, že Harmonello Slim je právě pro hubnutí zdraví, že jsou natolik vyvážené složky a s tím vším, co se děje v našich střevech, že opravdu dokáže velmi rychle zaktivovat a následovat to, co naše tělo miluje. A já se na to osobně taky moc těším. Takže pojďme dál. Glukomanán výrazně snižuje pocit hladu. Možná jste se s tím už setkali v různých složkách, kde je právě více psyllia, více vlákniny, takže se děje, že tím pitným režimem, mimochodem, u Harmonello Slim určitě doporučuji zvýšit pitný režim, protože celkově jakýkoliv odpadní látky, o kterých ještě budeme mluvit, jsou potřeba se vyloučit. Pokud nebudete pít u Harmonello Slim, tak se stane, že ta lymfa nebude tak velmi dobře odtýkat a můžete vnímat, že se něco děje jinak a je to právě tím, že nepijete. Že mluvila jsem už o tom, že vůbec celkově pitný režim je výborný, samozřejmě v létě, v zimě. Teď v zimě spíš teplejší, obzvlášť vodu po ránu. A rozhodně si dopřejte k Harmonello Slim větší, rychlejší pitný režim. A pokud možno, tak do nějaký třetí hodiny, protože vlastně třetí a pátá je močák, močový měchýř a pátá a sedmá jsou právě ledviny. Takže nechte je zvolnit, ať oni můžou ladit tu svoji senzitivitu. Takže opět je tam vynikající prebiotikum, což je fenomenální potrava pro naše přátelské střevní bakterie, takže to fungující zažívání navyšuje, co? Jako vždy imunitu, jako vždy psychiku, jako vždy aktivuje hormonálku, což my prostě potřebujeme, nejenom my jako baby, že se dějou věci a že my jsme takový ty herečky a ty královny těch drama. Jo, ale sorry chlapy, jako... Já neuvěřitelný, ale fakt se přidáváte. Jo. Takže pojďme tvořit, pojďme ladit. Co se týká ženšenu, tak možná už jste slyšeli, o ženšenu bylo napsáno nekonečně mnoho. Já jsem ho vždycky vnímala právě, že je fenomenální na naši imunitu. Že má právě ty aktivní zdravě prospěšné látky, protože ty gypenosidy, což jsou vlastně molekuly, které naše buňka, když obsahuje toto, tak se začne rychleji vlastně střebávat cokoliv do našich sliznic. A my jsme vlastně na sliznice, toto všechno, cokoliv dáte do pusy, tak rovná se sliznice. A ta sliznice od vlastně těch našich trávení a toho jísnu, která přichází dál, tak je opravdu až do močové trubice. Proto se taky často děje, že máte různé hleny a výtoky, jak u žen, tak u mužů, který jsou tady v oblasti, že takový to jakože knedlík a že se to děje a zároveň se děje i dole. A to je prostě jedna sliznice. Takže já věřím, že tady ta fermentace, která vyznačuje větší střebatelnost a samozřejmě je bohatý na flavonoidy, tak ty polysacharidy a ty aminokyseliny, které tam jsou, tak ty prostě navýší tu antioxidační aktivitu. A samozřejmě, co zvýší, tak je nervový a mozkový článek našeho těla. A automaticky se začne energetika metabolismu měnit a to znamená, že naše tělo přestává ukládat takovou hojnost tuku a začne vlastně i z pohledu slinivky, která vlastně je teda opravdu střebávání glukózy. Takže tím se to všechno spouští. Pan doktor včera mluvil o tom, že právě většina problematiků s váhou má chronický zánět. A ten buněčný odpad, který se kumuluje, tak ta buňka rychleji stárne, to tělo rychleji stárne. A možná se vám to někdy stalo, že to je takový, jako když šáhnete, tak ono to pálí. Ono to fakt pálí. A to je ten buněčný odpad. Takže pokud nepijete, pokud se nehybete, a tak se děje to, že právě tady ten buněčný odpad těžko očerpávat z našeho těla. Takže věřím, že Harmonello Slim tady bude obrovským přínosem v kombinaci všeho toho, co jsme tady právě řekli. Opuntia určitě jste slyšeli, vláknina z opuncie se používá často a často to bývají různé hubnoucí preparáty a tato vláknina je famózní, že ona vlastně opět napomáhá redukci hmotnosti a omezuje střebávání tuku z potravy. Jsou to ty lipidy, které se často hromadí právě v útrobách a v našich orgánech, na našich orgánech. Extrakt chmele blokuje enzymy, které jsou nezbytné
nezbytné pro ukládání tuku v tělu, normalizuje hladinu inzulínu a glukózy v krvi, snižuje tak hladinu cholesterolu a samozřejmě jak jinak, než působí protizánětlivě. Protože jak o tom mluvil včera pan doktor, je napsáno opravdu nekonečně mnoho, že vlastně ten zánět podporuje jakoukoliv tvorbu tukový tkání. A já třeba i často vidím na bioresonanci, jsou zvýšený bazofily, že jsou zvýšený leukocyty, že můžou být zvýšený CRPčka. To se prostě děje, kdy naše játra stojí a nefungují z podstaty toho, že vlastně se okamžitě vylučují právě přesto, že játra spadají do detoxikačních orgánů. Takže toto se děje a věřím, protože samozřejmě nikdo z nás nemá ty zkušenosti, že až příště budu vysílat, že už budeme mít spoustu kazuistik a fotek a že už se na ně zrovna tak, jak se těším já, těšíte i vy se mnou. Mikrobiálně aktivovaný extrakt ze zeleného čaje, což navyšuje fermentaci, což zvýší vlastně střebatelnost účinnosti. Je to samozřejmě silný antioxidant a přispívá k udržení metabolismu tuku, že zase jsme zpátky u lipidů, u cholesterolu, což všichni známe, zlý, hodný cholesterol. No prostě nějaký cholesterol pro nás je i zajímavý a pro naše tělo. Ale samozřejmě, kde je prostě nadbytečné množství, kde se usazuje a dochází k různým ucpávání, ať se to jmenuje jakkoliv, tak když je to mikrobiálně aktivovaný, upravovaný, tak je vlastně mnohem rychlejší nástup opět na tu sliznici v kombinaci všema těma ostatníma složkama. No a co se týká ty artritidy, tak artritida vlastně pro zánětlivost kloubu pohybového aparátu a tam vlastně můžeme asi, já jsem si říkala zrovna kombinace právě i s flexy, co může všechno vytvořit, že velmi krásně může poladit i veškerý ty tuky a takový ty tukosti kolem kolen, kolem kotníků, takže tady sázím, že to bude mít krásný výsledky a když se tam ještě přidá koenzym Q10, což je prostě obrovský přínos pro výživu buněk, pro využití energie ze zásob našeho těla. A to je vždy dodavatel energie, protože když se opřete do jakýchkoliv možnosti zbavit se něčeho, tak se může stát, že to tělo nemá v tu chvíli takovou energii, protože ji právě čerpá na tu přeměnu, na tu změnu, na to, co jsme si momentálně vybrali. A už jsem o tom mluvila. Následujte energii těla, nechte to tělo prostě, ať si najede, ať si jede a ať si to užije. Co se týká kontraindikací, já jsem vlastně mluvila o tom s panem doktorem, protože za mě rozhodně jsem tam vnímala vlastně těhotenství, což ano. Co se týká, že mi hodně píše žen, který kojí. Zrovna ten extrakt zeleného čaje na to kojení není úplně nejlepší, nicméně ty ostatní látky nejsou zas tolik na škodu, takže údajně by mohlo být i při kojení, ale počítejte s tím, že určitě nedávat ve večerních hodinách a kdo má celkově děti, které jsou v vyšší aktivitě, tak tam bych byla opravdu hodně opatrná. A co se týká tachykardii, srdečních problémů, záležitostí, kde vlastně lítá, nemyslím tím tlak, ale hlavně palpitace, to znamená, kde jsou arytmie, tak tam opatrně, protože je to hodně nabušený přípravek. Pokud někdo má takového pacienta, tak pomalečku dávat třeba klidně po 5 ml a nechat v návaznosti. Jo. Takže já vnímám, že právě ten koenzym Q10 je tady na tu kompenzaci možný. Zrovna tak všechny ty extrakty, které tam jsou, tak protože aktivují enzymy, takže to bude vhodný i právě na ty slinivkáře, na tu slinivku jako takovou. A já koukám, kam se mi tady monakolinka ještě poděl. Protože jsme se bavili s doktorem, že právě kdo bere léky na cholesterol, to znamená statiny, tak rozhodně konzultovat s lékařem, aby se nebrali i léky, i vlastně Harmonello Slim a třeba ještě Lifeka, že tam vlastně může dojít k tomu, že ty léky někdy začnou fungovat kontra, šli by proti vám. A takže buď to, nebo to, anebo zase v nějakých minimálních dávkách. Jako dá si tam vlastně, jaký je záměr. Pokud máte záměr hubnou a máte tu a tu a tu diagnózu, konzultujte s lékařem, konzultujte na naší poradně. V našem týmu hodně konzultují se mnou, takže pokud vím tu informaci, tak ji prostě pošlu dál a věřím, že tady budeme mít víc a víc možností do příště, když budeme vysílat a o tom ještě budu mluvit. Takže jedná se o přírodní statiny.
estrogen, což je teda látka inhibující produkci cholesterolu, vede ke snížení vysoké hladiny cholesterolu. A je to samozřejmě přínos pro kardiovaskulární choroby. Takže to jsou ty hypertenze, to znamená vyšší tlak, a nebo ono to je spojený často i s cévním systémem, takže právě na to. A samozřejmě chrom, který už jste určitě znali dříve, a on se dá, ten chrom často použít kdykoliv, kdekoliv, přereguluje glukózu v krvi, zpomaluje ztrátu vápníku, a je, takže samozřejmě je skvělý právě na různé řídnutí kostí, osteoporózy, no a v neposlední řadě skvěle ladí psychiku. A často se právě používal u snížení na jakýkoliv problémy, depresí a tak dále. Já jsem tam měla vždycky docela zajímavý výsledky u takových pacientů, takže jsem vděčná, že tady tato kombinace je, že tam pan doktor dal. Tak, přátelé, to je to, co se týká hormonoterapeutik, hormonoproduktů. A pojďme ještě kouknout, co všechno je možné. Pojďme třeba kouknout, že je možný si objednat balíček a mít ho třeba za 100 korun. A koho by to zajímalo, tak Hormonello toto má. A referenční marketing, který teda vyplývá z toho, že my dáváme referenci na to a na to, je tady vlastně s možností právě doporučení a s možností registrace odměněný. A já bych se na to teďka chtěla podívat a ještě bych ráda dala takový slide, který je vlastně Hormonello v číslech, což teda mě včera opravdu takhle spadla brada, co si všechno vytvořilo za 2 roky. Já jsem v Hormonellu od dubna, možná tak aktivně od května roku 2020. A včera, když toto tam zaznělo, jakože teda dovolená za tento rok 45krát, a vím, že spoustu z vás už plníte po druhý, po třetí, mě tam chybí ještě jeden supreme a po čtvrtý, takže dějou se věci. Máme 238 vedoucích, to znamená od Goldu Plus nahoru, 42 diamantů, 30 milionářů a 80 autíček už jezdí a kříží Evropu, protože máme tady samozřejmě i třeba Míšu Mania, s kterou jsem se viděla live a děkuji za fenomenální péči ve středu u mě v ordinaci a zářila si Míšu krásně zrovna včera. Takže to je Německo, Míša je tady, Míša Almanian je zástupce za Německo, je to první diamant v Německu, takže zdravíme a věřím, že se přidají další a další diamanti, kde můžeme ladit v jakýmkoliv státě v Evropě, protože máme 27 států, kde můžeme ladit. Toto je naprostá pecka, kterou věřím, že Michal, když plánoval otevřít takový projekt, jak on říká startupový, tak obrat 255 milionů jako klobouček a vyploceno na provizích 150 milionů, tak to jako opravdu já nemůžu věřit. Já musím říct, že my sami k dnešnímu dni, já mám ve svém týmu 4700 členů a z toho stále je většina aktivních. Aktivních tím, že jsou nadšení, aktivních tím, že sdílí, aktivní tím, že užívají. Takže já jsem vděčná za každého z vás, ať jste v jakýkoliv rozpoložení, ať je to, že to prostě vybíráte a často i říkám, jsem vděčná i za všechny, kteří si to nevybírají, protože ty, co si to nevybírají, tak nechají pro nás víc možnosti, víc energie na ty, kteří si to zamilovali a kteří to milují. OK, takže dneska zákazník nebo člen, pokud si vytvoříte registraci, tak se stáváte členem. Stalo se minulý týden, že zmizely balíčky z možností při registracích a jako pro mě to byl šok, protože my často děláme energy pooly na Supreme balík a Supreme vztahu. Takže děkujeme, že se nám ho tam Michale vrátil. Takže máte dneska možnost si naindikovat nekonečně mnoho v podstatě lahviček, který vám vytvoří v té zóně kolik tak, že vlastně vidíte a můžete si navnímat, kolik máte bonusů, jaká lahvička tam je navíc, jakou lahvičku máte gratis, kolik vlastně platíte, anebo jít právě přes ty balíčky. Tak, neustále neomezená akce, stále 3 plus 1 platí plus poštovné a pojďme teda kouknout, co je možný, že my můžeme si vytvořit okamžitě registraci a to třeba na ten balíček, který se jmenuje Start a je tam 3 plus 1, to znamená, že si objednám 4 produkty, platím 3 dle svého výběru, můžou to být třeba 4x slim a zaplatím prostě 3x k tomu,
v podstatě přidám poštovné a pokud mi přijde, že si nechci chci udělat mikrobiom test, tak si ho prostě udělejte, tak si na to můžete vytvořit balíček a registraci, která má vlastně 60 PV bodů a je to za cenu 2990 korun, což je 117 euro. Tak, pokud budeme chtít tvořit dál, tak my můžeme vlastně tvořit dál, což znamená, že můžeme doporučit komukoliv. A včera jsem slyšela moc hezkou informaci, doporučuju všem, dávám informaci těm, který miluju a ti zase milují ostatní, tak jim tu informaci dají. Takže to se mi moc líbilo a děkuju za tohle sdílení. A tady právě můžete čerpat další 40% z bodové hodnoty prvních objednávek a 20% z bodové hodnoty každé další objednávky. Musím říct, že toto, když já jsem slyšela poprvé, tak já jsem úplně říkala, tak tohle nikdy. To je pro mě fakt jako nechápu, jak tohleto všechno se tvoří. A dneska už to vnímám úplně jinak. A v podstatě ono je to jednoduché a hlavně ono, jak vám to začne chodit, tak ono se vám to zalíbí a pak to chcete pořád, pak chcete všechny ozdravovat a ještě víc a ještě víc a ještě víc. Takže já duplikuji tuto lehkost, vybrat si to, užít si to a vlastně ty bonusy, které nám přijdou, vlastně vezmu podle sebe, tak já jsem mohla koupit druhou biorezonanci, mohla jsem tvořit projekt Bioherbalismus, kde se přidává spoustu nových a nových členů právě v oblasti stát se terapeutem a mít primárně na prvním místě to ozdravení ještě v takové profi možnosti a kvalitě. Takže my můžeme, pokud jste alergický na peníze, tak sorry, jako tady ty peníze jsou, takže takhle to prostě je. OK, takže ty první linie 40% z bodové hodnoty, můžete si objednat balíček Popular, který stojí 5994 korun a 234 korun euro. Což samozřejmě, pokud tvoříte další možnosti, tak to může být 250 bodů se skupinou. A komu to stále docvakává, tak buďte úplně v klidu, mně to došlo asi po půl roce, jak to vlastně funguje. A tady je dobrý se ptát, protože neexistuje hloupá, špatná otázka. Jedině ta otázka, kterou vy prostě neřeknete. Takže se ptejte na cokoliv. Jo, ať to vnímáte jakkoliv, prostě se zeptejte, za to opravdu nic nedáte. Takže mluvili jsme o balíčku Star 3+1, mluvili jsme o balíčku Popular 6+2. Platíte 6 produktů, máte 8, anebo můžete vybrat jeden mikrobiom test a k tomu třeba zrovna si vzít to, co vás láká, co vám fakt ladí, která ta barvička je pro vás. A vlastně tam vždycky vidíme každá ta generace, co obnáší a jaký bonus se nám přináší. Pak je balíček VIP, jsou to vždycky vlastně násobky, což je 4x3+1, takže vlastně 12 lahviček platíte a ty 4 máte k tomu jako bonus a je to 11998 plus poštovné neboli 468 euro pro všechny, kteří jsou mimo Českou republiku. Tak, to máme toto. A samozřejmě zase můžeme mít, je to za 200-400 PV bodů, anebo můžeme tvořit ten balíček, vlastně když koupíte, tak vám nahradí balíček, tak vám nahradí vlastně to, co můžete vytvořit se skupinou za 500 bodů. A krásně vidíte, jak to funguje. První linie, druhá linie, třetí linie a stále čerpáte různé bodové hodnoty z každé té nové objednávky, anebo samozřejmě i z té aktivační možnosti. OK, tak takhle koukneme, jak vypadají všechny ty balíčky. Je tady možnost 4 různých balíčků. Jak jsem mluvila teda o tom balíčku Star, Popular, VIP, anebo teda Supreme, což znamená, že je to balíček, kde máme nekonečný binár, můžeme čerpat okamžitě, je tam vlastně nepadací pozice a je to v rámci, že jste teda silver, že jste stříbrný, stříbrňák, anebo že si tvoříte se svým týmem, kde vlastně plníte 1000 bodů, a otvíráte si možnosti právě bináru a čerpat z první generace 20% vlastně plus ty extra bonusy z druhé generace 20% a z třetí generace 10%. A nebo prostě můžete ladit ještě víc a Michal nás tady podporuje, že to nemusí být jenom lahvičky a může to být právě Supreme s Melomo kurzem, který vytvoří nekonečně mnoho. A to je docela vtipný, já jsem si ho kupovala, jako se teda na něj podívám, že mě tam vybrovala neustále ta duplikace, jinak mi to přišlo, že já teda tvořím nějaký Melomo naruby, ale rozhodně něco tvořím.
Ale v každém případě mi to přišlo fakt jako vtipný, protože já jsem čekala, kdy mi přijde ten e-mail, kdy si to otevřu. A to je docela vtipný, protože vy si koupíte ten MLM kurz a vy ho máte ve svém dashboardu, jenom kliknete a kdykoliv se můžete podívat tady na bušených 13 hodin online. Můžete si kdykoliv samozřejmě dokoupit, anebo teda můžete volit právě Supreme s tímto balíčkem. A věřím a vnímám, že vám to ušetří spoustu času, vlastně jakýkoliv duplikace toho, co byste museli papouškovat v uvozovkách, jestli je to tak nebo tak, že kdykoliv, kdokoliv se na to může podívat a aby mu to bylo pro větší jasnost, jasný okamžitě. Tak můžete si vzít jenom testy a můžete prostě zahltit svoji rodinu testama. Takže je tam nekonečně mnoho variabilit, které prostě jsou tady pro nás a vždycky vytvoří víc. Tak, Supreme, mluvila jsem o tom, že to bude to 480 PV bod nebo 1000 bodů se skupinou a opět vlastně můžeme čerpat tady za prvé nekonečný binár, pokud máme samozřejmě něco párovat, už taky dneska vím. A děkuju tady Petrovi Benedovýmu, že byl tady pro mě na telefonu ve dne v noci, protože mám opravdu dneska tak neuvěřitelně vypárováno, že mě to raduje. A opět teda první linie 40% z bodové hodnoty z prvních objednávek, 20% z bodové hodnoty každé další objednávky a vlastně zase ta druhá linie 20% z bodové hodnoty každé objednávky a ta třetí linie 10% bodové hodnoty každé objednávky. Tak, ten binár jede neustále, je to nepadací pozice, takže já vnímám, že když nám zmizely ty balíčky, pro mě to bylo takový wow, jako VIP, kdo prostě si volí sebe i s tím Supremem, že je to teda 24 lahviček plus 8 gratis a zaplatíte teda 24 tisíc, tak to mně přijde, že vlastně vám může během chvilky vytvořit nekonečně mnoho a je to taková investice do toho, co vlastně v tu chvíli můžete. A věřte mi, že pokud tu lahvičku máte u sebe, pokud já tady mám ve své ordinaci a někdo je vidí a chce je a já mu je může dát, tak to tvoří nekonečně mnoho. Protože já vím sebe, jak já jsem netrpělivá, když něco vidím a chci to a není to a musím na to dlouho čekat, tak mě to prostě přestane bavit. Tak tam není to nadšení, tak tam není to žhavení. Prostě nám řeknu, vemu něco jiného. Jo, takže pokud máte takovou vizi, tak doporučuji vstoupit právě tady s tím balíčkem. Jinak Harmonello má 8 různých odměn, což o čem jsme teďka mluvili, že můžete se stát členem, můžete být manažerem, můžete být bronzovým manažerem, můžete být stříbrným a vlastně pokračovat dál. Od zlatého manažera v podstatě můžete čerpat matching bonus, což je vlastně bonus, který čerpáme v rámci tak, jak se ladí tým, tak, jak pracuje tým, tak, jak vlastně my pracujeme s týmem a mezi sebou se podporujeme, až vlastně do různých generací, záleží, jak jsem říkala, v které ty pozici v tu chvíli jste. Ta pozice platina, tam začíná cash bonus, který vlastně se vždycky rozdělí, že třeba 6,5 tisíce dostanete první měsíc a pokud obhájíte, tak ten třetí měsíc dostanete druhou půlku, anebo to můžete celý přeskočit, jako se to podařilo mně, a hnedka skočit do šutříka, do diamanta a ono wow, najednou vám prostě přijde v podstatě 13,5 tisíce plus, mám pocit, nebo 13 tisíc plus 6,5 a přidávám 19,5 jednorázový cash bonus. To je příjemný. Tam se dá vždycky něco vytvořit a vyladit. Kdo si oblíbil bílý autíčko, já jsem mezi nimi, můžete čerpat Carbonus. Ten Carbonus je vlastně od 50 euro až po 600 euro měsíčně, záleží, v jaké pozici se momentálně nacházíte v každém tom měsíci. Takže opravdu to může být od těch 1500 korun až po nějakých, dejme tomu, kolik je 600 euro, 15 tisíc. A samozřejmě, co tomu korunuje, pokud opravdu jste aktivní, tak můžete získat Harmonello Holiday, která vlastně se plní, pokud jsou právě body, a to je 30 tisíc PV bodů vlastně v té generaci první až třetí, v těch startovacích balíčkách. No a samozřejmě je to spravedlivý, i my máme vždycky takovou tu závorku, 3 tisíce bodů, takže je to i pro ty příjmové naše členy, takže... A těšíme se, dozvěděli jsme se, že vlastně by to měl být konec února nebo začátkem března nebo tak nějak v té rovině. A jedná se o destinaci Kuba a Dominikánská republika. Takže uvidíme, necháme se překvapit, co firma připraví. Tuto informaci už máme, takže se můžete těšit. A stále nám zbývá měsíc a 3 noci a 2 dny. Takže co je tady ještě možný, pro koho ještě se může stát tím námořníkem svého života a přidat se k nám s lehkostí. A já doporučuji
my jsme s manželem byli, zažili jsme letos Mexiko a famózní servis, nekonečná vděčnost firmě, pro jsme si to užili a bylo o nás famózně a skvěle postaráno. Tak, něco málo ještě ke mně. V pozici trojitýho diamanta, kterým jsem se vlastně stala letos v lednu. Takže opravdu se to dá, že já v podstatě s tou mojí aktivitou, totální neznalostí, totálním odporem k referenčnímu marketingu a MLM, tak já jsem vlastně opravdu během 2 měsíců vytvořila diamanta, během dalších 4 měsíců dvojitýho a za další 2 měsíce trojitýho a to v podstatě držím, takže možná už je čas jít dál, takže co je tady možný. Čerpám výhody Carbonusu a musím říct, že ty autíčka jsou fakt krásný. A ten polep, ty harmonely křídla, jsem na ně moc pyšná a kdekoliv čerpám palivo, tak všichni mi čučí na zadní část a koukají a fotí, nech si fotí. Tak, tady jsou ještě střípky z Harmonel Holiday, přesně tak, tady s kolegy, s manželem, s Michalem, 7. div světa, to nejenom, že Michal a já, ale samozřejmě Čičinica, pyramidy, majské pyramidy, byli jsme se podívat v šamanské vesničce, kde bylo samozřejmě spoustu dětí a ten život, který se prostě odehrává v mexických vesnicích, takže doporučuju všem. Tak, pojďme ještě kouknout, co se všechno je možný, čím se můžeme obdarovat. V těch odměnách, pokud si to vyberete, což je úplně neuvěřitelný, ale to se prostě děje. A koukněte, že tady v květnu vlastně byly opravdu i milionové výdělky a ta 10. pozice v top tenu 154 000 a když se podíváte na 100 pozicí, takže jistá pozice jako pasivní příjem mi přijde fajn, třeba těch 16 541. A můžu vám říct, že náš Harmonello tým je opravdu seskládaný ze spoustu terapeutů, ale taky ze spoustu žen, maminek na mateřský, který to zvládají takovým tempem, že bychom všichni mohli kolikrát závidět, s jakou lehkostí si to ladí. Michal vytvořil i klub milionářů, kde stále vedou manželé Benedovi. A naskakují neuvěřitelně rychle, každým měsícem víš a víš. Michal Karmazín a já jsem sem dala tak ve zkratce vlastně Ivetku a Páju, syna teďka vlastně z minulého, místo před minulého měsíce Denny Černou a Luboše, takže taky pozdravuji, včera byla fenomenální a musela jsem se smát, Denny taky nezavře pusu, taky jede, takže málem převzala celý to spíkrovství za Michala a to se prostě děje, my jsme prostě takový, takže svět nás miluje. Já a můj manžel, a tady vlastně z předávání z akademie, to byla akademie, už nevím kdy, ale prostě před 3 měsíci to nejspíš bylo. Takže určitě můžete kouknout na stránky a podívat se. Harmonello klub milionářů, harmonello.com/milionaires, takže tam můžete sledovat. No a samozřejmě prezentaci, která je teď vylepšená, tak máme tady takovou paní robotovou, která je tak neuvěřitelná, že zvládá všech nekonečně mnoho, 27 jazyků. Dneska je možné čerpat i s titulkama, takže jich stále víc a víc, mojich možná nebude 27, ale prostě neustále se přidávají, takže děkuju všem, kteří se podílejí na transliteraci a opravdu je to neuvěřitelná souhra, která v našem týmu panuje. Tak, já 13 jazykových mutací. Pozor, máme na landing stránkách a to jsou ty stránky, které my vlastně získáváme tak, že vy udáte ty vaše domény, třeba jako já mám alisha.harmonello.video a vlastně se otevřou rychle možnosti. A já to často využívám, protože mi to ušetří spoustu času, energie a když někdo tu registraci chce, tak ji prostě má. A oni jsou nadšený, já jsem nadšená, takže jak to může být ještě nadšenější. OK, kdo nestíhá nedělní živý webináře, který jsou pravidelně každou nedělu, tak samozřejmě může kouknout kdykoliv ze záznamu. Slovensko má prezentaci na nete.sk, takže jsem tady trošku předběhla, že když nevyhovuje čas, tak se prostě podívá na harmonello.com záznam. Tak, to je to. Já teďka si říkám, jestli už nejste tuhý. V každém případě
Zóna, kde se cítíte pohodlně a místo, kde se plní sny, doporučuji udělat jakýkoliv kroky. Nemusíte vidět hnedka to wow schodiště, nemusí to být hnedka do nebe. Můžete mít jakýkoliv, tak říkala Míša včera, šnečí tempo, i když já teda nevnímám rozhodně jako šneka. Ale prostě pokud si to vyberete, tak si plňte ty sny minimálně, co se vám může stát, tak se uzdravíte. Ozdravíte svoji rodinu, ozdravíte ty, kteří si o to řeknou a váš balíček bude za 100 korun. Takže pokud i to je pro vás přínosem, tak si to vyberte, užívejte a pojďte to prostě žít. Protože když vy to žijete, tak se tak rychle duplikuje, tak se vytvoří opravdu nekonečně mnoho možností kdykoliv a kdekoliv. OK, takže Harmonilo, pojďte se přidat k Harmonilo, pojďme společně harmonizovat svět. Tak, já myslím, že máme. Že jsme zvládli, kolik jsme zvládli. Půjde tady ještě nějaká rychlá otázka. Všichni všechno zdravíme, my zdravíme, my přejeme. Juj, tady Budapešť, Plzeň, Vídeň, wow. Aha, tak všechno bych mohla. Jo, mám radost, že si vždycky uděláme chuť na ty harmonela, jo. Takže rozlišujeme alergii, intoleranci na laktózu, nebo je to to samé, jinak pojmenované. Jo, to je častá otázka, takže zase záleží. Já, když vnímám jakože alergie a intolerance, může být, že alergie můžete vnímat jako třeba pily, chlupy, tráva, kočičí srst, psí srst a tak dál. A ty intolerance jsou právě, že zrovna jakože to může být intolerance na laktózu, intolerance na lepek, intolerance na rybu, na prase, na peníze, ne, dělám si legraci. Takže tam všechno tohle z toho jako je možný. Ale říkám, jsou to úhly pohledu. Vypadněte, já vždycky říkám, prosím, u nás i v týmu. Dostaňte se, prostě vypadněte z těch úhlů pohledu, který vám říkají, že to je takhle, takhle. Protože my jsme každý originál. A čím víc začnete analyzovat a kontrolovat, tak se zastavíte. Tak vám to vezme energii, která v tu chvíli pro vás může být úplně expanzní, prostě tvořivá. Takže co je víc? Jo, co je víc? Já vnímám, že my můžeme tvořit a harmonizovat. Takže pojďte tvořit a harmonizovat. OK, mohu lak to doporučit těhotné mamince, zároveň s probio. Ano, vím, že pro legislativy ne, ale vím o tom a chce to taky můžu nám. Já jsem o tom mluvila, protože jsem tady za Harmonelo, takže pokud je to tak, co je napsané na lahvičce, tak oficiálně ne, a to, co vy tam navnímáte, tak ano. Takže co je tady možný pro tu tvorbu z vašeho prostoru. A novinku Slim, jestli může i dítě 9 let, případně v kombinaci s jakými sirupy a dávkování, nadváha. Co se týká u dětí, tak jako já mám taky pár pacientů, kterým je teďka 10-11 a mají extrémní nadváhu a mají extrémní cholesterol a mají i vysoký tlak, to je prostě neuvěřitelné. Ale některé děti se dneska i rodí se s celulitidou, rodí se s vysokým tlakem, oni prostě se stane, že v tom prenatálu rodiče nemají úplně famózní disciplínu a oni si prostě stáhnou určitý věci, které prostě od malinka se s nima takhle začnou vyvíjet a na to samozřejmě zřejmě Harmonelo má tu kapacitu, aby vykompenzoval. Takže ty děti 9 let, jiným, co tam všechno je, ale já vnímám, že by mohl pomaličku začít a určitě já bych začala probiem, laktem a pomaličku ladit. Možná je to dotaz na pana doktora, uvidíte sami. A na něj Harmonelo top, ale šačet nevidí. No, já jsem prostě, jak když mluvím takhle a chci vám toho tolik říct, tak já ty čety právě často nestíhám, nevidím. A super preza, děkuju za ně týc. No, mám předepsané, mám užívat Slim. Jo, tak samozřejmě, tady můžete a rozhodně často ty záněty tvoří přemnožené bakterie, převážně helikobakter, takže určitě doporučuju dát probio. Slim můžete, zdravím do Plzně. Zákazník automaticky stát členem. Jo, přesně tak, Míšo, přesně tak, může se stát automaticky členem.
A všem aktivujeme provize již automaticky. Ano, prosím vás, provize jako sorry, ale každý pondělí máte na účtě, pokud je teda nemáte v peněžence. A dá se tam, obraťte se pak na svého sponzora a lídra, aby vám mohl říct, co je potřeba k tomu, aby se dostali k vám na účet. Ale je to naprosto jednoduché, ale potřeba mít tu informaci. Co balíčku start, já jsem mluvila o tom, to, co si vyberete. Jo, takže navolíte si podle svého průběhu. OK, zajímalo by to, nemají to tam. Tak, inspirace, motivace, paráda, diabetes, záchvaty cukru, má pumpu, tu přiše. Jo, tady v podstatě byste mohli určitě pro bio a slim začít postupně. Já mám takového jednoho podobného pacienta, se na něj těším, teďka na kontrolu přijde, takže tam vidím, že by to mohlo být. Liško, bude webinář. Jo, Janí, koukni do skupiny, bude. Bude, zase si mě uspala, keca. Marťu, zdravím. Vysoký tlak, mluvila jsem o tom. U slimu tu hypertenzi, pokud převětšinou berou se léky na hypertenzi, který kompenzují. A kdykoliv budete brát jakýkoliv harmonelo sirup, tak berte 30 až 60 minut od jakýkoliv medikace, kterou máte předepsanou od lékařů, anebo prostě konzultujte se svým lékařem, anebo napište na poradnu a konzultujte s panem doktorem. OK. Tak já myslím, že máme, trošku se nám to tady stenčilo, ale to vůbec nevadí. Jedno takové překvapení, které jsme vygradovali spolu s Michalem, že bychom 13.12. vytvořili prezentaci cíleně na produkty. Budete mít informaci a ráda bych tam právě zahrnula i ty možnosti, protože je opravdu měsíc tlustého střeva. Takže pojďme se podívat na to, jak vypadají jaké harmonelika a jak harmonelika souzní právě se vším, co se děje v našem tlustém střevě. Takže my se budeme těšit 13.12. je to pondělí, takže na produkty vymyslíme a určitě budeme mít třeba ještě nějaké další informace od pana doktora. Sledujte newslettery, sledujte skupiny a vedoucí duplikujte jakoukoliv informaci, která vám přišla, jste si tady pro ní přišli, jste si ji vybrali. Všem děkuju za váš čas, za to, že jste přišli, za to, že jste vydrželi. A pokud jakoukoliv otázku máte, tak prostě o to jsou skupiny, pište, harmonizujte, užívejte a těším se zase někdy na vás a děkuju za tu možnost dneska mít tu přednášku pro vás. Takže pojďme odpálit to, co prostě jsme a pojďme zítra totálně, Mišo, sorry, rozstřelit sklad harmonelo, že prostě opravdu jedeme ve velkým a pojďme tvořit nekonečné možnosti ozdravení. Tak jo, krásný večer všem, užívejte a děkuji ještě samozřejmě Ráďovi za support a za podporu, které vždycky kreje záda. Byli jste famózní, opatrujte se a objímám jedna mega velká pusa pro všechny. Užívejte. Tak, já se tady... Ráďo, ty to někde stopneš.